Corrida. Tra poco se va. Ah no. Se dice la corrida. Già ho caduto. Tanto se va a corrida. Jeden aus. Jeden aus? No. Tra poco se va. Jo, počkejte, já jsem vedle. Jo. Tam to si dá. Tady. Jo, jo. Jo. Levo tlačítko vedle. Jo, to nevadí, jo. Super. Podívejte, kolik to stojí, to je důležitý. Jo, já tak jedním, tak. Tak to potom, jo, to je důležitý.
tane ama.